Čauky mňauky. Rybí výzva v soutěži Masterchef Česko dala našim soutěžícím pěkně zabrat. Já se k jednomu z nich teď na návštěvu chystám a rybu mám s sebou, tak doufám, že mě s ní nevezme po hlavě. Kdo pak to k nám zavítal? Čau. Halo, čau. No, já koukám, že jsi na mě připravený pořádně. Vždycky. Můžu dál? Můžeš, tam pojď. Super. Ado, prvně na tvůj úspěch. Děkuju. Balkon. Děkuju. Vy jste tam ještě před vařením měli takovou hlasovačku. Nastala to taková zajímavá situace, kdy vlastně všichni jste hlasovali pro a jeden člověk byl proti. Mě to nepřekvapuje, mě to vlastně potěšilo. Potěšilo. Jo, tak já jsem měl taky takový lišácký úmysly trošku, že právě Robinovi dám hlas, že ne. A pak, když jsem viděl, že to chytil Aco, tak jsem si řekl, že teda druhej už nemůžu být. Kdybych byl jediný, tak bych to vzal ze srandy, ale... Pouze jeden z vás byl proti. Doufám, že nepozejí, že jsem to byl já. Pokud by věděli, že jsem já to byl, tak by to všechno propadlo a byl by tady za kokota. Mě Aco říkal, že vlastně ho už začalo štvat trošku, jak se tam všichni hrajete na kamarády. A že to trošku chtěl právě jako rozvířit, jo, že je to drama queen. Mě to taky jako vadilo, ale pořád jsem jako nevěděl, co víc udělat, jako, aby se to jako p***alo, nebo jako nevěděl jsem, co, jako, jak to bude rozbít. Jako nechtěl jsem být zase úplně jako grázl, ale nechtěl jsem se úplně jako přáteličkovat se všema. Takže A co se toho zhostil nejlíp, no asi. A cože? Já si myslím, že Aco je dobrý kuchař, ale je lepší taktik. U tebe konkrétně třeba se zase strhla lavina ohledně toho, že už vlastně v těch castingových dílech si tam trošku jako špásoval s vínem. Tak jak jakoby ty to vnímáš, nebo drásá ti to srdce, že prostě ti lidi píšou jako ošklivý komentáře, že z tebe dělají alkoholika a takhle, nebo je to úplně jedno? Ne, já si to hrozně užívám, jako ty komentáře. A jestli ze mě někdo dělá alkoholika, tak to mě to vlastně baví. Já vím, že nejsem. A že si to víno maximálně můžu užít a dám si skleničku dvě v obden třeba klidně. Ale ta kauzička kolem toho vínka, to je spíš jako zasmání, jako mi to přijde super. Jako. Adame, jste dal dva čbánky vína do toho risotta? Ne. Tak vidím dva čbánky, které jsou prázdné. Jeden jo. A ten druhý? Ten druhý zaučil do mě. To myslíte vážně? Zmizla decka, možná max dvě decky, ale to nic není, že jo? To zmizí u toho vaření jak nic. Jak celkově snášíš vlastně tu kritiku na sociálních sítích? Občas na tom fakt jako udíždím, že strávím hodinku denně a věnu tady těm jako komentářům čas. Mm-hmm. Asi bych neměl, ale já si to neberu nějak jako osobně a vlastně všechny zdravím, kdo mě nesnáší, kdo mě nepodporuje, ale já se jako to užívám. Narazila jsem, že lidi ti hodně označují jako Johnnyho Deppa z Vyše. To ti lichotí nebo ti to uráží? To je skvělý. Ne, to je skvělý. Ne, jakože, ne, že by mi to lichotil, ani že by mě to urážil. Ale mě třeba to spojení Johnny Depp zbyt, že přepeskají, jako to mě pobavá, se smála fakt třeba 5 minut v kuse, takže díky za to. Víc takových. S kým se vídáš i takhle po skončení natáčení? Samozřejmě s Robinem. Ano. Nejvíc s Acem samozřejmě taky a občas někdo přijede do Prahy. Přemýšlím, s kým se ještě jenom. S Martinem jsem se viděl. No a u Aca jsme se párkrát sešli a s Robinem chodíme na pivko docela pravidelně, bych řekl. A já můžu s čistým svědomím říct, že tady stojí 16 nejlepších amatérských kuchařů z celého Česka. Gratuluju! No a co chystáš do budoucna? Máš nějaký plány? Tak s Robinem máme jaký zajíčí úmysly. Ale prosím tě. No. To mě zajímá. Jo, tak, no. Tak vymýšlíme, nebo tak přemýšlíme, že bychom něco dali dohromady a začínáme přemýšlet nějakým pop-upu a zároveň nás napadlo možná Robina, teď nevím, že se dělali takový jako pící tour, jakože bychom popíjeli ještě s fanouškama. Popíjeli s fanouškama. A to napadlo Robina. To napadlo Robina. Mělo by to napadnout mě, no. Ale napadlo to zrovna Robina. My jsme schopni se s Robinem jako občas spojit na těch jako business talk, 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 talk,
že jako u toho pivka dobrý, ale pak jako když chceme něco řešit vážně, tak nám to moc nejde. Tak... A u pivka se nejlepší, prostě to je nejlepší místo na řešení biznesu. To. Ale říkám, že nám to zatím moc nejde. Že se vždycky jenom jako vypijem lehce a ze sedm. Takže ta kamera furt běží. Jo, to je dobrý, jako klidně se to pak k nám hoď, to je dobrý.